Ahoj, vítáme vás tady ze zákulisí akce gala večeru taneční školy Kábrt Family a po mém boku je tu jedna z účastnic jménem Amálka. Ahoj Amálko. Ahoj. Jak si to dnes užíváš? Naplno? Co choreografie, jak ti šla? Dobrý. Seš nervózní, když tancuješ? Jo. Jak zvládáš nervozitu? Že se nadechnu, napočítám do 5 a pak zase vydechnu. A jak se cítíš potom, když tohle to uděláš? Mnohem líp než předtím. Jak celkově vnímáš tancování? Jako umění, který nemůže tancovat jen tak každý a nemůžeme se na to hrát. A jaký je tvůj názor na Lubomíra Kábrta? Je to fajn. Učitel. Dle čeho je to fajn učitel? Podle toho, že někdy je s ním sranda a někdy umí zavelit. Je na vás přísnej? Má trošku. A je to dobře? Jo. Já si taky myslím. Takže moji milí tanečníci, rodičové, děkujeme. Mějte se krásně a zatím ahoj. Ahoj.